Janko, prosím tě. Co je? Stalo. Jak to, že nespíme dohromady? No, to fakt nevím, že já tebe koukám. Kávě, fuj. Na to cígo? No, no, určitě. No, ale. Protože jsme celý čistí něčí zuby, ne? První je vždycky ta cigareta, jako jak kdybys to nevěděl. Já skočím pro dřevo, ale by přikrát to žádlo. Jo, my to tam uklidíme. Co, Lucko? No co zase? Můžeme se probdít, nebo jako co? No, prostě... To by měl třeba. No jasný, asi, jako mám novina, to by mě nechtěj, tak jako nebudu... Mám sebe mobil náhodou, že bychom zavolali. To je, to náležím. Mhm, tak to je pěkný teda. Vy jste po něm měli podívat, co? Hm, jak s Luckou nic nebude dneska, tak asi tam zajdeme, ne? Mm. Tak jo. Dave? Davide! Dave! Ty už hledám půl hodiny. Ale tak si no. Kouknu tam k těm chatkám, já zajdu tamhle a když někdo, tak na sebe zavoláme. Jo, dobrý. Okay. Tak dali bacha.
Dave!